Takže čau, já jsem No Ideas a dneska si promluvíme o knížkách, které jsem četla. Udělám vám prostě na něj recenze na ně. Takže jdeme na to. Jinak, kdybyste se ptali, proč jsem takhle stmavená, tak takhle vypadá nejnižší světlo. Jo. Takhle vypadá nic a takhle vypadá největší. Já nevím, zkusím napsat, co vypadá nejlíp, ale za mě nejlíp jako vypadá to prostě prostřední. Takže tak. Takže já začnu tím, že se zapálím svíčku, jo, protože prostě jako si dám, jo, asi co, nebo si ji nechám prostě tady. Nevím. No asi, jo, nechám ji tady. OK, takže já prostě čapnu tyhle 3 knížky, které tady mám a jdeme na to. Takže zatím za rok 2025 jsem přečetla 3 knížky. Ano, 3 knížky a pardon, pojďme se na ně podívat a zrecenzovat je. Takže mojí první přečtenou knížkou bylo Na ledě. Ano, Na ledě. Jelikož to jsem přečetla někdy v lednu, no, prostě leden. Vůbec jako se mi do toho nechtělo, jako prostě leden začátek vůbec jako Ale nakonec jsem se jako rozečetla, mám lepíky v tom, ano. A jde vidět, jako kde mě to bavilo, kde třeba vůbec. Takže tak, za mě je to skvělá hokejová romance. Je to fakt jako spicy, ale chvilkama mě to fakt jako nebavilo a já jsem prostě to odložit a už to nevzít do ruky. Ale prostě nedalo mi to a četla jsem dál. Takže tuhle knížku vám doporučím. Jo, prostě krasnodurská hokejista. Jo, skvělý Hannah Grace. Skvělá autorka. Takže jdeme na další. Takže jako další, tady mám Radio Silence v češtině. Jo, v češtině já to mám. A pardon. To je ta moje druhá knížka, kterou jsem přečetla. Někdy mám v angličtině, ale to jsem ještě nečetla. A vlastně je to od Alice Oseman, moje oblíbená autorka. Jo, oblíbená. Fakt jako, ji mám ráda. Je to skvělý, není to vůbec jako, je to prostě příběh školačky. No, prostě je to hezký, není to vůbec romantika, je to vlastně strašně pěkný. Že tam vlastně ani jako není žádná romantika, ale zároveň se do toho vlastně začtete, nebo aspoň já jsem se do toho začtla. Prostě tohle jsem měla přečtený za pár dní, jo. Prostě taková oddychovka, ale fakt to bylo dobrý. Fakt jsem jako třeba večer, když jsem měla jít už spát, tak jsem si říkala, ne, nemůžu. A prostě nemohla jsem se dočkat, než prostě další den budu číst tu knížku. A taky je na tom strašně pěkná vořízka, vidíte ji? Prostě ta vořízka je hezká. Celkově jako ten obal, to je prostě pěkný. Jo, takže taky doporučím nějaká jako oddychovka, ale zároveň je to strašně pěkný, protože je to příběh školačky, takže doporučila bych třeba čtenářům někde jako ve věkové kategorii fakt třeba 11, 13, 14, záleží na vás, jo. Ale fakt jako doporučím. A jako poslední, jo, mám jenom 3 knížky, tak je Lásky čas. Lásky čas, skvělá gay romance. Nebo jako, jo. Je to od českých autorek. OK, české autorky. Jako ty holky. Ale Štroubová a Adéla Rozsýpalová. Holky jako shoutout. Protože, kámo, to je prostě
Moravák a Pražák, jako to bylo skvělý. Kámo, prostě skvělá romantika. Jo, hned jejich první puzle. No, neřešte. Ale prostě jako hezký, je to strašně jako pěkný, protože jako se vlastně, ani já jsem tomu chvilkama nerozuměla, prostě protože jsem si říkala, jako co tam říká jako ta babička, ale prostě potom jsem tomu nějak jako porozuměla a byla jsem jako v pohodě. Takže skvělý, taky doporučím. Jako ty romance taky pěkná, vlastně celý, je to prostě strašně pěkný. No a to bylo všechno. Děkuji, že jste se koukali. A příští video bude asi o knížkách, kterou teď čtu a který mám v plánu číst. Takže tak. Takže se s vámi loučím. A mějte se hezky. No, prostě mějte se hezky.